Tak tohle to je povídání o Singapuru, kde jsem ukončil svoje cestování po Evropě na druhou stranu světa. Přiletěl jsem do Singapuru už pozdě odpoledne a rovnou jsem jel do hotelu. Tentokrát jsem nejel do tak expenzivního hotelu, ale do trošičku levnějšího. Vidíte ho na snímku číslo 22. Už nebylo to špatný, protože jsem měl pochopitelně se místnost sám pro sebe, vevnitř byla sprcha a hlavně tam byla klimatizace, protože v Singapuru opět bylo moc velikánský teplo, počítám, že tam bylo tak ke 40 stupňům Celsia v chládku, takže tak nějak ta teplota je skutečně obrovská při těch maximálních poledních teplotách. Druhý den jsem se vydal na cestování po městě a v tom v Singapuru jsem strávil tentokrát asi 6 nebo 7 dní, takže jsem si Singapur prochodil moc dobře a všechno jsem si stačil dobře prohlídnout. 23. Tohle je reklama na kině. Totiž tam hlavní žánr, co se promítá v kinech, jsou buď to tzv. Horory, neboli krváky, zabijáky a tak dále. Ale horor je spíš věc, která se zabývá posmrtným životem, všelijaké smrtky tam chodí a straší lidi a tak dále. A nebo potom to je kung fu. Zápasy, karate, tuším, že u vás používáte taky to samé slovo, jsou to, karate je jedna část tohle z toho umění, který je umění ovládání těla a umění boje bez jakýkoliv zbraně. Jsou to filmy o těch slavných bojovníkách, těla z těch umění, kdy oni jednou ranou dobře umístněnou dovedou zabít člověka a tak dále. Tak to jsou základní dva žánry, které tam prostě běhají v těch kinech. A ty kina jdou nepřetržitě, protože tak nějak je tam poměrně dost lidí, kteří pracují v noci a tak dále, takže proto tam ta návštěvnost je poměrně dost vysoká během celého dne. Číslo 24. To je jeden z moderních hotelů, který tam stojí v té části, kde já jsem byl ubytovaný poprvé, to je ta bohatší část, tak tam stojí desítky takových výstavních hotelů, protože Singapur žije hodně z turismu. 25, to je tuším Chamber of Commerce. To je nějaký obchodní zastupitelství nebo obchodní budova, která se mi moc líbila a zajímavý na tom je, že ten u toho vchodu, ta brána před tou budovou je krásně vykládaná, je to mozaika a celá ta budova prostě je v takovým krásným orientálním stylu. 26 je potom pomník na vojáky, kteří padli nebo zahynuli v tom japonském zajetí, který bránili Singapur před náporem Japonců. Ten pomník sám je složený z takových 4 kvádrů, který běží od základny až nahoru a sám o sobě tyhle 4 kvádry reprezentují 4 národy, který bránili Singapur. To jsou Australani, Novozélanděni, Angličani a ten čtvrtý je jako ty místní lidi, tenkrát tuším byl Singapur hlavně Malajci tam žili, takže to znamená, ten čtvrtý to jsou ty místní národové, který bojovali proti Japoncům. 27. Šel jsem na procházku tou starou částí Singapuru. Bohužel, tahle stará část Singapuru se zmenšuje, protože kolem ty domy moderní potřebují daleko víc a víc prostoru, takže tyhle ty staré uličky singapurské se bourají, ale já myslím, že by to měli nechat jako přestarou dekoraci, protože je to velice krásný a je to velice poutavý, hlavně tuším pro turisty, protože jinak žít bych tam ani nechtěl. Na snímku 28 je detail toho samého záběru, který byl předtím a tam vidíte, jakým způsobem oni třeba suší prádlo, mají takový dlouhý tyče z oken vystrčený a na to mají to prádlo navěšený, tak nějak musí na tom to dávat pozor, protože Singapur může 10 minut svítit sluníčko, 10 minut pršet, 10 minut svítit sluníčko a konce to třeba mění celý den. Ovšem při všem je tam
skutečně pekelný vedro a pekelný vlhko. To taky vidíte, že na těch domech je hodně vegetace, tam roste na střechách a tak dále. Tam prostě při té teplotě a při té vlhkosti se všemu příliš krásně daří, takže na střechách, řekněme, po takových 10 letech už roste živá veselé vegetace a oni tam mají dost práce s tím čištěním. Číslo 29 je potom taková malinká část singapurského říčního přístavu, protože z celý ten ostrov protýká si všeho všude 10 km dlouhá řeka a tam, kde ústí do moře, tam je to pochopitelně rozšířený, tam je většina mořské vody sice, ovšem tady je to výkladiště, kde z těch námořních lodí to překládají na tyhle ty malé bárky a z těch bárek to potom vykládají tady do těch nákladňáků a rozváží prostě to zboží do celého města. Tak je tu vidět na tom nábřeží, ještě stojí takový ty starý typický singapurský domečky a za ním prostě zatím, jak už se tyčí to nový a moderní město. Číslo 30 je potom pohled na druhou stranu toho přístavu, kde vidíte skutečně ten obrovský ruch toho vykládání a nakládání. Když potom oni skončí, tak všechny tyhle ty auta, ty pojízdní jeřáby odjedou, takže večer celý to místo je krásně prázdný. Ovšem přes den, jak vidíte, je ten ruch skutečně obrovský. Číslo 31, to je směrem nahoru po řece, tady už tak nějak je to o hodně klidnější, tohle ta část, a zase tam vidíte prostě ty typický starý singapurský domky. Na snímku číslo 32 jsou, když si to nevšímáte, třeba když to nevidíte, ale jak jsou v tom přízemí ty tmavý místa, to jsou rozdělený vlastně tím jednotlivý krámky. V té uličce, řekněme, do kterých tam vidíte jeden, dva, asi 18 krámků, kam prostě můžu dohlídnout, to je jeden vedle druhého. A v té obchodní čtvrti Singapuru, to jsou ulice, to jsou kilometry a kilometry ulice samýma těmhle s těma malýma obchodama, kde prodávají tranzistorový rádia, magnetofony, gramofony, rádia, hodinky, všechno takový takzvaný spotřební zboží. A i když ty krámky nevypadají příliš vápivě, teda tady se jedná o tu chudší čtvrt. To znamená, že tady hlavně prodávají pro Singapurci sami pro sebe, protože v těch lepších čtvrtích, kde hlavně nakupují cizinci, ty domy jsou hezčí a tak nějak ty obchody celý jsou lepší zařízený, ale tohle tam se dá taky nakupovat za levnější ceny, pochopitelně, ale je to prostě obchod na obchodu tam. Číslo 33, to je zase ta stará čínská čtvrť, takhle v Singapuru hlavně žijou dneska Číňani. Většinou to jsou emigranti z Číny samotní a Malajanů, původních obyvatelů, je tam vidět strašně moc málo. A hlavně obchod je pochopitelně čínský, to je, tam Číňani absolutně dominujou. 34. To je snímek takového malého krámku s ovocem. Ovoce na tom je úplně exotický a věci, které jsem v životě neviděl a tak nějak jsem to ani nechtěl ochutnat. Ačkoliv tak nějak v tom prostředí, který oni tam mají, to vypadá velice čistě, jak to prodávají a podávají. Oni tak jako sami o sobě jsou poměrně čistotní lidi. Třeba nevidíte ani moc papíry poházený po zemi a nic, protože na to, jak to vypadá, tak schátralo všechno to ostatní, tak je tam skutečně krásně čisto. 35. snímek je potom pohledem dalším na takový ty jedny z nejhorších skutečně domků, tak nějak horší už v tom městě to ani není. 37. Tak tohle to už je taková lepší nákupní ulice, ovšem není to jedna z těch nejlepších, protože tam jsou krásný centra, takže si můžete postupně udělat obrázek, jak to tam vypadá. Jako všude v anglickém světě se i zde v Singapuru jezdí po levé straně. Tak tohle to už je ta modernější výstavba,
tam ta zajímavá budova, nebo budova s tím zajímavým takovým kloboukem, to je na vršku je restaurace, která se tuším otáčí, říkám zase tuším, ale myslím, že se otáčela postupně, aby lidi měli výhled na singapurský přístav. Je potom úplně posledním snímkem, který je právě tím typickým singapurským přístavem, protože Singapur je jako z jedním nejrušnějších center, nejrušnějších přístavů tyhle části světa. Tím se vlastně jsem se rozloučil, tohle to byl můj poslední výlet pěší, poslední fotografie, kterou jsem v Singapuru udělal. Večer jsem potom odlítal singapurskou společností Singapore Airlines směrem do Melbourne. Tím vlastně skončila moje dovolená celá a nějak mi na to zbyly krásné vzpomínky a poměrně hezký snímky, speciálně potom, jak jsem se polepšil, když se nedělá tolik světlí. A tak nějak myslím, že teďka potěším tím vám, když vy si je všechny můžete prohlídnout. Přeju vám hezký obraz, mějte se moc hezky, užijte si koukání na slajdy a jestli se to dobře poštěstíte, za takový 3-4 roky pojedu znova do Evropy zase na cestu a pošlu vám nějaký nový snímky.